Tak vám přeju krásný dobrý večer, ještě než se dostaneme ke kostelu svaté rodiny. Tak něco o mně. Já jsem tedy kněz, přemýšlel jsem, jak to vyjádřit. Vybral jsem si proto fotku s tímto gestem, s otevřenou náručí, která směřuje k nebi. Takhle to prostě vnímám. Pro mě takhle z toho křesťanství víra a vlastně i to kněžství. Že tedy něco hledám, mám prázdné ruce a někdy to i tady nacházím. No a jako kněz přednáším to, co tady prožíváme jako lidé, tam tedy někam k nebi, pokud to je. Svoji víru jsem dostal od svých rodičů, kteří během komunistické doby pro ní neměli úplně výhody. A tak se snažím, aby i ta moje víra za něco stála a abych se za to nemusel stydět. Rád lezu na horách. Někdy můj život si myslím, že se podobá trošku chůzi po šikmé ploše. A úplně nevím, jestli to jde nahoru nebo dolů. V horách se mi nesmírně dobře modlí a krásně si tam vyčistím hlavu. Tady jsme při výstupu v Alpách se svým kamarádem Radkem, byl jsem ten výš, takže tuhle fotku mám rád. Hodně mě ovlivnil scouting, vůbec příroda, schopnost vidět za ní, vnímat jakou tajemství, která mě uvádí nějak hlouběji. Beru to opravdu jako vynikající výchovný systém, tak jsem tomu věnoval jednu fotku. Tady ta fotka, tu jsem si vybral na oznámení o svém svěcení. Je to kostel, který je zasněžený. Možná takhle trošku vnímám naší českou církev, že tam není vždycky úplně útulno. A pokud by bylo možné, tak bych se chtěl pokusit, aby se to trošku měnilo. Sám za sebe tam prostě uprostřed vnímám skutečně pramen nějakého hlubšího porozumění světa, i když je teda kolem ten sníh. Taky jsem tady v Budějovicích hodně učil, tak jsem tam dal jednu fotku z nějaké diskuze se studenty. Tak, to možná bude už úplně všechno ke mně. Jo, teďka tady jsem odešel studovat zase zpátky do Říma na Gregoriánskou univerzitu. Vynikající jezuitská univerzita, jsou tam lidé otevření velmi z celého světa, moc mě to tam baví a studuji vlastně vztah křesťanství a jiných náboženství a světa ateistického, takže to je skvělý. No a hlavní téma dneška teda je tenhle ten maličký kostelík, kterého jste si možná všimli, když jste šli na náměstí kolem pošty a tak. Je to kostel, který byl postaven někdy 1880 zhruba a do roku 1970 skutečně sloužil jako kostel. Potom ho komunisté zabrali a naplnili ho až ke stropu takovými železnými regály a kam naskládali prostě kousek archivu, takže to spravoval archiv Třeboň. Vynikající ředitel, pan doktor Rameš, zajistil to, že se ten kostel vyklidil a tak jsme se studenty z biskupského gymnázia mohli začít s obnovou. Tohle je krásná fotka, kterou mám moc rád, je z první brigády, kdy jsme tam vytřeli, skutečně prostě úplně první odpoledne, kdy jsme ten kostel měli k dispozici. Dva studenti tam začali úplně spontánně tančit. Z toho je jasně vidět, že to je kostel, který je opravdu nabit energií, je takový zvláštně útulný, ale nesmírně schátralý. Komunista nám ho tedy, nebo stát nám ho rozhodně nevrátil v nějakém dobrém stavu. Toto je pan architekt Josef Pleskot, kterého jsme tak trošku drze poprosili, jestli by se na ten kostel nepřijel podívat, tak přijel se svým druhým architektem Norbertem Schmidtem. Byli z toho nadšení, domluvili jsme se na další spolupráci a začali jsme vybírat peníze. Nechtěli jsme jít do nějakého evropského grantu, chtěli jsme skutečně si vlastně i na té sbírce uvěřit, jestli Budějovice potřebují další kostel. Kostelů je tady celá řada, potřebujeme nějaký další, tak jsme začali vybírat peníze od lidí. Každého dárce jsme zveřejňovali, nebo trošku anonymně, na webu a ta sbírka celou dobu se nám podařilo snad jí udržet dostatečně otevřenou. Vybrali jsme 5 milionů korun mezi Budějčáky v podstatě. Jako uspořádání kostela jsme sahli k velmi starodávné liturgii do Sýrie, což i v dnešní době je tedy velmi aktuální, kde se vlastně ty dvě hlavní věci odehrávají během dvou ohnisek elipsy, je slovo a to tělo tedy Ježíše. Tohle mi přijde úplně nejsilnější fotka. Komunisté ten kostel zazdili, aby se nedalo procházet, aby jsme mohli skutečně bořit zdi. Po 40 letech jsme bořili zdi a propojovali zpátky.
A to mi přijde prostě hodně symbolický, že to dnešní doba hodně potřebuje ty zdi ne úplně stavět, ale spíš bořit. Snad i ten kostel tomu trošku pomáhá. Co jsme mohli, jsme si dělali sami, tady stavíme trošku amatérské lešení. Když tam pan restaurátor les, tak se mě ptali, jestli to myslím jako vtip. Ale nakonec teda nikdo nespad. Ten kostel byl smutný, potřebovali jsme tam nějak vnést světlo, tak pan Pleskot vybral, ne, že bychom to zrekonstruovali, ale vlastně z celé stěny, to uvidíte potom v závěrečném snímku, se pokryly čtverečky z plátkového zlata a to zlato jako kov, který nejvíc odráží světlo, nádherně prozářil celý prostor. Je tam také to, že to zlato má symbolizovat nás, abychom to, co dostáváme, ty paprsky, které do nás vložila škola a rodiče, abychom skutečně proměněni tou naší ryzostí dokázali té společnosti zase vracet. A tohle to bylo vystoupení sboru a divadlo. Ten kostel určitě jsme chtěli budovat tak, aby měl přesah, aby se tam dělo skutečně všechno krásné, co souvisí s člověkem. To znamená různé kulturní akce, všechno, kde se nás to nějak dotýká srdce a našeho duchovního života. A myslím si, že se to děje velmi krásným způsobem. Samozřejmě slouží také k takovým těm klasickým liturgickým věcem. Tady to je třeba křest malého človíčka. Byl to první křest, který se tam zase odehrával po 40 letech. V sobotu je tam svatba, mše svaté pro studenty, pro různé střední školy. Jakoby to místo by mělo být takovým majákem pro duchovní zázemí různých studentů. Tohle je poslední fotka, takhle to vypadá. Určitě se přijďte podívat. Ještě nám teda teče do střechy, ale to už dělá můj nástupce, Pavel Němec, který se o to dál stará, tak když budete mít cestu kolem, určitě zajděte.